Dámy a pánové, vážení závodníci, rozhodčí, já vás tady vítám v Brně na mistrovství České republiky mistrovské třídy pro rok 2021, momentálně v kategorii kadetů. Pěkný den. A na kroužkách uvidíme Viktor Franěk, Gimpra, Jan Hejnal, Gimpra, Adam Nosek, to je Prostějov, a Martin Mlčo, to je Prostějov. Takže já popřeju závodníkům, ať se jim dneska vše vydaří, rozhodčím popřeji, ať mají klidný závod. A teď už jenom bych poprosil, aby závodníci udělali vpravo levou bok a přesunuli se ke svým nářadím, kde budou mít 3minutové rozcvičení. Martin Mlčo, to je Prostějov. Dvojné sálto vzát s malým nezdarem nakonec. Martin Mlčo. Sukuhar vzát od Martina Mlčoša. Prvním skokem. Sukuhar vzát od Martina Mlčoša. Prvním skokem. Nádhernou sestavu zakončil Jonáš Dani. Brana Martin Mlčo, to je Prostějov. Přeskok Aziz Hamadi. My vám napíšeme zase. Na přeskoku se nám jako první představí Sebastian Prokop, SK Hradčany Praha. Na bradlech už začal své cvičení Jakub Šmolík. A na hrazdě nám cvičí Martin Mlčo, to je Prostějov. Jakub Šmolík právě docvičil na bradlech. Dvojným saltem zakončil hrazdu Martin Mlčo a na akrobaci Martin Mlčo. Ten už začal své cvičení. Bradla Sebastian Prokop, SK Hradčany Praha. Sebastian právě rozkočil z bradel, povedená sestava a i Martin Mlčo. A tím pádem máme pátou rotaci za sebou, závodníci sedete se do družstva. Martin Mlčo, to je Prostějov. Je vidět, že nervy pracují na posledním nářadí, ale to je gymnastika, tak to v tomto sportu chodí. Martin Mlčo, prostě dokončil sestavu na koni. Na hrazdě ještě bude Sebastian. Ale to